Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem... Jsem online. Dnešním hostem studia Beta je poslanec Jiří za SPD Jiří Kobza. Ale bude to dneska trochu komplikovanější, protože Jiří Kobza je dneska mužem v domácnosti a stará se o měsíčního synka, takže jestli tam uslyšíte občas nějaké to jeho, tak se hlásí taky nyní na svět, že jo? Jiří, slyšíme se? Ano, slyšíme se, dobrý večer vám všem. Já se omlouvám za určitou míru chaosu, která bude provázet náš dnešní jindy poklidný rozhovor, ale je to tím, že se tady do médií hlásí taky další malej zpěďák. A já na něj prásknu, že mu je něco přes měsíc. Ano, ano. A navíc, navíc zrovna si vzal do hlavy, že nebude baštit, ale že si s tím bude hrát, s tím líkem, tak ho různě po mně plive a podobně. Jo. Tak... takže dneska to budeme mít veselější. Takže dobrý večer ještě jednou všem. V první řadě bych se chtěl zeptat na váš názor. Dneska se ujal funkce nově a demokraticky zvolený ombudsman pan Stanislav Křeček a bylo to provázeno úplným šílenstvím pravdoláskařů, milion chvilkařů a různých zelených šílenců a já nevím koho ještě. Dokonce tam byli před budovou v Brně ombudsmana, tam byli nějakých několik šílenců, kteří mu chtěli zabránit, včetně Jakuba Patočky, kterého známe z kauzku Římské kauzy, kdy v to byl taky namočený. A je s podívem, že z toho vyvázl bez trestu. Tak co tomu všemu říkáte, že se tohleto vůbec v zemi, která si říká právní stát a demokratická, že se tohleto vůbec může dít? No, tak čistě pragmaticky, pakliže volba pana doktora Křečka vzbudila takovýto odpor, zejména v těchto kruzích, těch samozvaných aktivistů, kteří si usurpují moc, která jim nebyla dána voliči a jenom si prostě sami vzali do hlavy, že oni jsou ti, kteří nám budou říkat, co je správné a co není, tak já si myslím, že to potvrzuje ta jejich hysterie a ta šílená nenávist, která prostě panuje poslední týden v médiích, tak potvrzuje, že to byla správná volba. A mně osobně se pan doktor Křeček docela líbí. Líbí se mi jeho prohlášení, že on je tam od toho ne, aby chránil lidská práva, ale aby chránil občanská práva. A to je názor, se kterým já se plně ztotožňuji, protože si myslím, že ze zákona to je přesně, co má ombudsman dělat. Ano, právě proto také vznikl. A to, co se tam dělo za trockistky šabatové, tak to nemělo s ombudsmanstvím nic dělat, s ochráncem veřejných práv, s veřejným ochráncem zákona a práva. Protože já jsem se třeba dočetl... Pane redaktore, tohle kdyby slyšel Trocký, tak se obrátí v hrobě, že ho strkáte dohromady s touto dámou pro pána. Tak ona to je taky věčná revolucionářka. Ať už byl jakýkoliv, ale paní Šabatová v podstatě podle mého názoru patří do té sorty, která se snažila usurpovat si větší moc a větší vliv na dění v České republice, než jí přísluší a snažila se maximálně právě prostřednictvím té Havlovy takzvané občanské společnosti se k té moci dostat. A ten úřad ombudsmana k tomu používala jako nástroj k oslabení demokracie, většinové demokracie, která je základem naší společnosti. A to si myslím, že bylo špatné. To já si to myslím taky špatné. Já jsem se třeba dočetl, že i když případů diskriminace určitých skupin občanů bylo minimum, tak to oddělení tam získalo asi několik právníků, analytiků, kteří vůbec neměli co dělat, tak aby vykazovali nějakou činnost, tak v rozporu s tím zákonným ustanovením ombudsmana, úřadu ombudsmana, prováděli různé průzkumy. No, kam jsme to došli? No, to přece není rozhodně úkolem úřadu ombudsmana.
A navíc ještě já si myslím, že úřad ombudsmana je tady od toho, aby chránil jedince, nikoli v nějakou skupinu, protože mně není známo, že by nějaká skupina byla diskriminovaná, jako protože je skupina. Skupina se skládá z jedinců a pak, když jedinci dělají, abych to řekl, nějaký věci, které nejsou přímo v souladu se zákonem, nebo jsou na hraně zákona, nebo dokážou ten zákon právě za pomoci podobných lidí ohnout a využít a zneužít pro svůj prospěch, tak to si myslím, že je úplně jiná kauza. Ale občanská práva, to znamená, aby ombudsman dohlížel, aby se občanovi nedálo příkoří, které jde mimo zákon, které nějakým způsobem na něm páchá státní moc, tak to si myslím, že to je právě primární úkol. A pakliže pan Křeček, aspoň jak se vyjádřil několikrát, svůj úřad chápe tímto směrem, tak já jsem přesvědčen, že to je člověk na svém místě, navzdory tomu, že už je postarší, ale jsem přesvědčen, že z těch tří kandidátů asi v tomto směru byl nejlepší volbou. Tak my jsme ho samozřejmě podporovali taky, dokonce naši příznivci Svobodného rádia, kteří byli v Brně, tak se tam zbubnovávali, aby mu šli pomoci proti těm šílencům. A to za prvé, za druhé, pan Křeček prohlásil, že on bude dělat tu práci toho úřadu ombudsmana přesně ve zněních a v intencích zákona. To znamená, nebude si z toho dělat novou neziskovou organizaci, která jenom sosala ze státu peníze, jako to dělala paní Šabatová, ale chci se zeptat, já vím, že teďka jste mužem domácnosti, ale neslyšel jste náhodou rozhovor pana Křečka s paní Džamilou Stehlíkovou, která se kdysi podivným způsobem dostala do Topolánkovy vlády? No, částečně jsem četl nějaké komentáře, které se tady k tomu vyskytovaly. A já si nejsem úplně jistý, jestli paní doktorka Stehlíková se náhodou nějakým způsobem nenakazila svým oborem, protože mně přišla, že mluví úplně z cesty, úplně mimo. Jako kdyby neznala zákony, jako kdyby neznala prostě pravidla demokracie. Jako kdyby nechápala, o co tady jde. Tady to není prvobytně pospolná společnost, a kde vládne velká džirga nebo prostě něco takového. Tady je demokracie, kde vládne vláda, která vyjde z voleb občanů. A pakliže ta část občanů, kteří ji nevolili, tuto skupinu, byla v menšině, no tak jejich úkolem je tuto volbu respektovat, pakliže jsou demokraté. A pakliže nejsou demokraté, pak samozřejmě celé volební období se snaží maximálně špinit, pomlouvat a tak dále tuto vládu, znepříjemňovat jí práci, někdy i znemožňovat. No a snažit se, aby v příštím roce to nevyhráli zase, protože na jednu stranu jim budou házet klacky pod nohy a pak budou říkat, vidíte, oni nic neudělali. Že? Ale že neudělali nic kvůli tomu, že tihle jim dělají překážky, tak to je samozřejmě o něčem jiném. A ten úřad ombudsmana je tady, aby chránil samotného občana jako takového. A to je dobře, že je tady. Ano, tam přesně ale tak. Ale jako dělat z něj nějaký úřad ve smyslu neziskovky, prostě aktivizovat ho tím podivným způsobem a používat ho jako PR-ovou základnu, to si myslím, že jako je rozhodně špatně a nemělo by to být tak. A to je právě ten rozdíl mezi lidmi, kteří ctí demokracii, a lidmi, kteří demokracii nectí, tedy Milion chvílek, různí zelení, piráti a podobně, protože já jsem osobně byl velmi zklamán před 6 lety volbou paní Šabatové, vadilo mi to, protože ji znám, ale protože byla sněmovnou tehdy demokraticky zvolena, tak jsem sice celých 6 let nadával jak špaček, protože ona co z toho udělala, to opravdu byla neziskovka, ale nedělali jsme, ti, kteří s ní nesouhlasili, žádné nátlakové akce, protože jsme ctili výsledky voleb. Zvolila ji tam sněmovna, my jsme to ctili všichni. A
tady už pan Minář prohlásil ještě před volbou ve sněmovně, že pokud bude zvolen pan Křeček, tak si to ta sněmovna vypije, protože my budeme dělat demonstrace. Tohle to je demokracie, pane poslanče? No, tak popravdě řečeno, já se teď zabývám takovou základní otázkou, brzo na toto téma zveřejním článek, kam se poděla demokracie v Evropské unii. Ano. A zjistil jsem, že se neměla kam podít, protože v ní nikdy nebyla. Ano. A konec konců poslední vývoj, protože ryba smrdí od hlavy a peníze nesmrdějí, ať už přitečou odkudkoliv, tak poslední vývoj v Evropské unii toto naprosto potvrzuje, protože pakliže komisař Verhofstadt prohlásil, že Brexit nastal nikoliv kvůli tomu, že by bylo v EU málo demokracie, ale protože jí tam bylo příliš mnoho. A že už prostě tohle musí skončit. On řekl doslova no opt-out, no opt-in, to znamená žádné možnosti dovnitř nebo ven. V zápětí na to přišel, já tomu říkám, durinský model demokracie. Přišly volby v Durinsku, kde zvolili zemského premiéra pomocí hlasů AFD, načež ty poražené strany, včetně kancléřky Merklové, která prohlásila, že ten výsledek voleb, že se musí změnit, tak rozpoutali takovou kampaň, že on po 24 hodinách byl nucený rezignovat. Ano, víme. A v podstatě potom, když máte jako příklad respektu k demokracii na této úrovni, tak pane redaktore, co byste chtěl po nějakém nedostudovaném filozofovi Minářovi? Tak pokud já vím, tak on studoval teologii dokonce. No ale na filozofii. Na filozofii, no, ano, ne? Na katedra teologie. No samozřejmě, no, tohle ten příklad je známý, ano. Jako co po něm můžete chtít potom, když má takovýhle příklady? Ono... A ještě jak jste říkal, že paní Šabatová udělala z úřadu ombudsmana neziskovku, já bych se chtěl omluvit všem čestným neziskovkám, který dělají práci pro lidi, protože ona z toho udělala politickou neziskovku. A to je trošku rozdíl oproti neziskovce jenom jako takové. Tak my už jste to tady říkali, pane poslanče, několikrát, že si vážíme těch 10 000 neziskovek, které pracují opravdu skvěle, bez ohledu na své osobní volno, těch jejich členové a bez ohledu na to, že nedostávají žádné granty. A tím kritickým tónem k neziskovkám hovoříme samozřejmě pouze o těch politických neziskovkách. A tady prosazujeme zásadu, stejnou, jako máte vy v SPD, aby tyto politické neziskovky byly podobně jako ve Spojených státech, podobně jako v Rusku, podobně jako v Izraeli, označený jako cizí agent a musí zveřejnit finanční toky, v odkud a v jaké výši jim přicházejí. Ale jak víme, tak se tohleto nedaří prosadit. SPD se o to přece pokoušel, ne? My se o to pokoušíme, dokonce se o to pokusil i premiér, jestli si vzpomínáte, který prohlásil, že těmto neziskovkám zarazí státní peníze, ale za 3 dny úplně otočil. Ano. Asi mezi tím dostal kotel od někoho, řekl bych, z výše postavených ambasád. Ale když už jsme u toho, tak co říkáte, teďko proběhla série článků velmi závažných o organizaci Člověk v tísni, tak o jeho financování a o jeho aktivitách v zahraničí a k čemu vlastně slouží. Je to jasné. Jestli jste to četl, tak co říkáte na to? No, je to strašné, protože například oni teď podepsali smlouvu s Moldávií, kde z našeho rozpočtu za to dostanou 15,5 milionu korun a přitom, jak když jsem tam potom četl ty její náklady a všechno, tak 1,5 milionu korun tam bude na nějaký osvětový materiál a všechno zbytek bude na mzdové náklady samotné neziskovky. A tohle to je z našeho rozpočtu a to platíme my všichni z daní. Takovýhle svinstvo, které třeba v Ruské federaci zakázali, nejenom, že to
ale oni je dokonce úplně zakázali, protože propagovali drogy a násilí. To je tak určitě si vzpomenete na můj pozměňovací návrh ke státnímu rozpočtu. Vlastně na dva, k loňskému byl ten samý. Jo. Kdy jsem navrhoval právě peníze, které jdou na tuto eufemisticky nazývanou transformační spolupráci, což je prezentováno jako pomoc při budování občanské společnosti a ochraně lidských práv v cizích zemích. V letošním roce je na to 70 milionů v rozpočtu ministerstva zahraničních věcí. No právě. A když se podíváte na projekty České rozvojové agentury a rozvojové pomoci, no tak tam najdete věcí, panečku. Takže my jsme na toto téma měli velké sezení na zahraničním výboru, protože ministerstvo zahraničí to dělá tak, že vlastně ten rozpočet předloží až těsně před uzávěrkou, před tím posledním termínem, ale ten detailní rozpočet tam není. Jasně, ano. A než to z nich vydolujete, tak už to je ve sněmovně. Jo. To je záměr. A samozřejmě tam teče spousta peněz, které u nás chybí. Jo? Protože my máme svoje vlastní chudé, máme svoje vlastní sirotky, máme svoje vlastní bezdomovce, o které se starají právě ty neziskovky, které v putu tváře a za vlastní peníze a ve vlastním volnu, ve vlastní práci jim pomáhají. Ale já si myslím, že člověk se má v první řadě postarat o svoje chudé, až je o ně postaráno a systém funguje, tak pak teprve má přemýšlet, co zbylo, že by pomohl někomu jinému. Takhle to ale nemůže vždycky dávat přednost cizím před vlastníma, proboha. Ale on dává, bo já jsem se četl, že kolik kdy, spoustu milionů se bude posílat do Mali. Do Maroka. Nebo do Maroka. Do Maroka, ano. Do Maroka, no. Do Maroka. Ale, pane redaktore, celá tato filozofie vlastně stojí na tom, jako pomáhejte hlavně cizím, pomáhejte menšinám na úkor většiny, pomáhejte úchylům na rozdíl normálním rodinám, pomáhejte migrantům, kteří to tady chtějí vydrancovat, pomáhajte, dávejte peníze, ale když se projdete tady, tak i Česká televize, která ještě v roce 17 uváděla, že bezdomovců je skoro 200 tisíc, tak vyšla se statistikou, že jich je 60 tisíc. To je okresní město, pane Kapal. A z těch 60 tisíc bezdomovců, já vím, protože my spolupracujeme s jednou neziskovkou, která se stará o lidi, které zrovna pustí z vězení, ale o ty, kteří jsou resocializovatelní, ne o recidivisty, ale o lidi, kteří se tam dostali za nějaký, já nevím, někoho přejel, nebo prostě nezaplatil něco, nebo prostě jo, takovýhle přestupky nebo zločiny. A tak víme, že 25% z nich by se velice rádo z té situace dostalo, ale já jsem na začátku roku 18 dělal velký seminář právě na téma mezer sociálního systému naší republiky a ten seminář se točil hlavně okolo bezdomovectví. Jo. A vyplynulo z toho naprosto strašlivé zjištění, jak snadno a rychle se člověk stane bezdomovcem. Jo. A jak v podstatě nemáte šanci vlastníma silama se z té situace dostat. Jo, prostě jste bez šance. No, já vím. Protože v momentě, kdy nemáte adresu, nemají vám kam doručovat obsílky, existuje ten institut doručení, to znamená, že nějaký úřad vám to napíše a dá to do vedlejší kanceláře, kde někdo se prohlásí vaším opatrovníkem, prohlásí, že to převzal, od té doby běží všechny zákonné lhůty, o kterých vy nemáte ani nejmenší tušení. Jo? A samozřejmě nabíhají penále, úroky, poplatky, jo, a tak dále. A člověk, který má co dělat, aby vůbec přežil, tak samozřejmě nemá šanci se z tohohle šíleného kolotoče dostat. Jo. Ano, tak máte pravdu. Těch je 25% z těch 60 tisíc. Jo? Já jsem čtvrtina, to je 15 tisíc. 15 tisíc jich můžete dostat ven. Jo? Já jsem, pane poslance, dalších 30%, pane Kapale, jsou lidi, kteří jsou nějakým způsobem duševně nemocní. Psychotici, schizofrenici a tak dále, kteří vůbec netuší, co se s nima děje, proč jsou na ulici a měli by být v léčení. Jo. A ten stát prostě je nechává bejt, nechává je na té ulici naprosto,
naprosto krutě, naprosto arrogantně prostě se na ně vybod. Jo? A to mně přijde potom strašlivě pokrytecké, když potom slyším nějakou poslankyni Šojdrovou, která brečí nad nějakýma sirotkama z Řecka. Říkám, u nás je na ulici 6 tisíc mladistvých. Kdo se postará o ně? Jo. A když se podíváte do těch statistik, tak potom samozřejmě všechny tyto velkohubí prohlášení, které mají právě politici z těch chřadnoucích stran a snaží se prostě vystupovat jako velcí lidumilové, tak najednou zjišťujete tu šílenou věc, že oni to svoje lidumilství vlastně dělají na náš účet. Jo, oni rozdávají z něčeho, co není jejich. Jo, protože to, co se zaplatí tady na daních, to by mělo být použito pro naše vlastní potřebný. Já neplatím daně pro to, aby platili nějakému Maroku. Jo? A je to prostě, proto nás tak nenávidí, protože my vystoupíme a pojmenujeme tyto věci. My říkáme, tohle je špatně, tohle se nemá dělat, takhle se to nesmí dělat. Jo? A protože samozřejmě u nás, jenom v rámci Evropské unie, se báječně živí nějakých 300 tisíc lidí. Ale to jsou přímo nebo nepřímo napojený na aparát Evropské unie. Nemluvím o těch politických neziskovkách, protože to je samozřejmě svět sám pro sebe. A zjistíte, že potom ti šéfové těch neziskovek, že oni jsou najednou šéfama, já nevím, ve třech, ve čtyřech, pěti neziskovkách nebo podobných organizacích a všude jsou placení. Jo. A ty vydělávají peníze prostě více jak ministři. Jo. A potom oni přijdou a mají tu šílenou drzost a aroganci nám tady brečet o nějakých lidských právech někoho na druhém konci zeměkoule. Jo. Ono to není. Teda nás mají za pitomce, anebo prostě za takový prostěláčky, že řekneme ano, utrhneme vlastním lidem od huby, ale pomůžeme nějakým vězňům někde, já nevím, v Číně. Jo. Já si myslím, že do Číny se peníze neposílat nemusí, spíš to nějaké té Moldávie, Maroka, Mali a podobně. Ne, Moldávie, Gruzie, Bosna, no, takovýhle země. Takovýhle země, ano. Když se podíváte na web, Česká rozvojová agentura, transformační spolupráce, tam by to všechno mělo být. A na druhou budete stranu... Budete se divit. Já se na to podívám. Na druhou stranu je naprostý fakt o tom, že se mnohdy dostávají mezi bezdomovce i dost známí a úctíhodní lidé a nemají šanci se odtamtud vyhrabat, to je naprostá pravda. Já jsem nedávno četl příběh olympijského vítěze ve veslování Kozáka na olympiádě v 60, který se tam takhle dostal a v podstatě ho to zabilo, protože z toho není cesta úniku. A další věc, a já nevím, jestli jste se to v tom vašem úsilí všimli, co se tady před zhruba asi 6 lety stalo za zrůdnost. Tady jsme měli, pane poslanče, docela rozvinutý systém domovů nebo institucí, ústavů pro duševně nemocné lidi. Tito lidé tam žili... A já jsem takový ústav navštěvoval velice často, co by zastupitel. Pořádal jsem jim tam nějaký různý kulturní akce. A žili tam ti lidé spokojeně. Ale pak přišel nějaké nařízení a já mám právě dojem, že to bylo z dílny paní Džamily Stehlíkové. Ale mohu se mýlit, prosím. Říkám, mám takový dojem. Kde se řeklo, že tito lidé musí mezi ostatní lidi, že se musí o sebe postarat sami. Tyto domovy se z valné většiny zrušily, zajistili se za velké peníze takzvané chráněné byty nebo chráněné bydlení a tam tyto lidi, mentálně zaostalé lidi, vypustili. A můžu říct na vlastní svědomí, protože jako zastupitel do roku 17, byl jsem tam 16 let, tak jsem se o to zajímal. Tak si představte, že to chráněné bydlení znamenalo, že tam ráno přišly nějaké pracovnice z nějaké charity, ty jim uklidili, uvařili, těm dvěma, byly to dvě mentálně postižené ženy středního věku. A to bylo všechno. Oni sami dostávali ty své důchody a příspěvky, všechno, na co měli nárok, a oni si s tím nakládali. Během 3-4 dnů byli bez peněz. A pak byli agresivní, chodili žebrat. Pane poslanče,
jak je možné, že stát dopustí tohleto zvěrstvo mentálně nemocné, duševně nemocné osoby, vyhodil a nestaral se vůbec o ně. Tam byli 24 hodin v podpéčí, lékařskou, dohlížitelskou. Pane poslanče, to je stejná otázka jako inkluze, pane redaktore, protože to je to samé, že děti, prostě, které mají nějaký mentální problém, tak dají do standardní třídy. Ano. Jo? To znamená, že tím pádem zaprvé, víte, že děti umějí být pěkně kruté, to dítě je vystavené velkému tlaku, pořád bude nejhorší, nikdy nebude mít známky, nikdy nebude mít možnost nějak něčem vyniknout. Jo? A v podstatě ta třída zpomalí, tím pádem musí jako snížit svoje vlastní nároky na ty ostatní děti. A v podstatě to je obrovský balván na krku celého školství, že jo? Protože naše školství bylo na velmi vysoké úrovni a podívejte se, kde je teď to takzvané inkluzivní školství. A přitom ty děti, když byly v těch zvláštních školách, tak byly tam mezi dětma, který jim byli rovný, tak někdy se mu povedlo něco, byl pochválený, někdy se mu nepovedlo nic, byl pochválený někdo jiný, ale bylo to prostě tak nějakým způsobem jako vyvážený. A dělali věci, na které měli a potom, když skončili v nějaký době, tak buď to podle toho, jaká byla ta míra toho poškození, tak buď to zůstali v nějakém domově, anebo potom v rámci rodiny si našli prostě nějakou jednoduchou práci nebo prostě někde dělali něco, co zvládli. Ale tohle v podstatě je úplně stejný, nechci říct zločin na těch lidech, protože mě je líto těch lidí, protože to jsou lidi, kteří většinou, jejich mozkový vývoj skončí na úrovni dítěte. Jo? Hmm. Otázka, jestli je šestiletý, desetiletý, jo? Ale v podstatě je to dítě, které zůstalo v dospělém těle. Jo? Ano. A je to pro ně je to krutý, protože to dítě najednou zjišťuje, že ho všichni nějakým způsobem odstrkujou, všichni prostě na něj machrujou, všichni jsou chytřejší okolo něj, že jo? Tak z toho musí mít samozřejmě deprese. No. A ten systém, který tady byl, tak byl funkční a v podstatě byl zavedený, všechno to pracovalo, fungovalo. Ti učitelé v těch zvláštních školách absolvovali prostě speciální pedagogickou školu. Na to já vím, protože jedna moje kamarádka tam studovala a ona dokonce studovala takovej ten nejnáročnější obor práci s narušenou mládeží. Jo. No, ale teďko prostě, jak chtějí všechno inkluzivní, já nevím, co si od toho slibujou, zřejmě další prostě místa pro lidi z neziskovek. Si uvědomte, kolik těch asistentů má pedagogické vzdělání. Minimum. No, co to je za lidi, kteří tam vystupují jako asistenti? Tak já jsem se setkal s těma speciálními školama jako novinář, tedy ještě píšící, kde jsem úzce spolupracoval s ředitelkou, ty naše noviny úzce spolupracovaly s ředitelkou právě té speciální školy. A znal jsem se tam s těmi učitelkami a uvedu dva příklady. Chodila tam děvče, které skončil ten vývoj, jak jste říkal, pane poslanče, asi tak na těch 12 letech. Ale ona tam mezi těmi ostatními byla v podstatě výborná, byla dobrá. Když jsem tam přišel, ona byla na sebe pyšná. Ona vyšla z této školy, ta škola jí zajistila učební obor pekařka, protože tam je velká firma pekařská. Ona se vyučila pekařkou. A dodnes, teda v podstatě do roku 2018, když jsem s ním mluvil naposledy, tak pracovala v té pekárně, byla nesmírně šťastná, že si vydělala stejně, jak si vydělali ty ostatní pekařky, které tam dělali na té lince, a normálně šťastně žila. Druhý příklad, kluk postižený, psychicky i tělesně, on poskakoval jako, a ten měl touhu, když jsem si s ním bavil, jako klukem 13 letým, tak měl touhu stát se popelářem. Pane poslanče, já jsem potom šel po Brandejse a tohohle toho chlapce, kterýho jsem znal, a on znal mě, že jsem tam do té školy chodil často, tak jsem ho viděl u toho popelářského vozu. Tak jsem se ho ptal,
Dneska je mu, nebo v těch, před těma třemi lety mu bylo asi 21. On dokonce za ty peníze, který si tam vydělal, patřil k těm, který nemají absence, velice dobře pracoval, tak si koupil baráček, který si opravuje. Kdyby nebyly tyto děti v této speciální škole, ale byly inkluzi, v inkluzi, tak skončí jako doživotní pobírači dávek. No to, a v nějakém domově případně. A nebo ano. Tak, ježišmarja, nestojí za to, abyste vy poslanci proti té inkluzi něco dělali? Tak, pane redaktore, nezlobte se, ale zrovna v případě SPD opravdu pláčete na nesprávném hrobě. Já nemyslím na vás, já vím, že to děláte vy, ale myslím jako my jsme ti, kteří do toho řežou hlava ne hlava. Jo, ale bohužel pořád ještě ty liberální kruhy mají většinu ve sněmovně. Bohužel. No a je otázka samozřejmě, jak dopadnou další volby. Víte dobře, že teď ty právě politické neziskovky, zejména Člověk tísně, že ho rozjíždí ten program indoktrinace prvovoličů, kterým je teď 15 nebo 16, kteří za dva roky půjdou volit, že jo, tak aby věděli správně o tom, že svět je multikulturní a barevný a je musíme pomáhat migrantům a prostě všechny tyhle ty nesmysly, který tady cpou prostě do těch dětí, aby věděli, koho mají volit a že nemají volit prostě žádné vlastence, protože to jsou sobci, kteří nikomu nechtějí pomáhat a podobně. Jo. Kdyby řekli jenom sobci, ale oni říkají, že jsou to fašisti, že jsou to extremisti, fašisti. No ale přitom podívejte se, jak chodí oblíkaný mladý minář, že jo, ten je přímo, jak když přišel ze srazu Hitlerjugend. Ano. A je to paradox, že právě jako oni používají ty fašistické metody, oni začínají používat to násilí, to, co předvedli při tom dnešním nástupu ombudsmana do úřadu, tak jako co to chcete označit, že jo? Jak dlouho bude trvat, než prostě přistoupí k opravdovému násilí. Ano, přesně tak. A já jsem potom sledoval samozřejmě ten případ, protože my jsme s panem Křečkem byli ve spojení. On nakonec přišel před ten úřad dřív, než nám posílal tu SMS-ku. Mimochodem mám od něj přislíbený, příští den se domluvíme o termínu, budu vystoupit na našem rádiu. Tak to bude jistě zajímavé, protože to je velmi moudrý člověk. Bude velice zajímavé, už se na to těším. Ale já jsem se, pane poslanče, s hrůzou dověděl, že ti lidé byli sice zadrženi, ale okamžitě byli propuštěni. Na druhou stranu se vůbec neuvedlo v těch médiích, zdali se s nimi sepsal protokol o spáchání přestupku, protože minimálně přestupek to je. Tak to je, ale to je omezování osobní svobody, to co to je tam trestný čin, ano, přesně tak. Takže jenomže, a to je moje další otázka, co říkáte na to, že tady máme dvojí výklad práva? To je něco neskutečného, kam jsme to 30 let dopracovali. No, zapomínáte na šáriu. A šária. Takže trojí. Trojí, právo, vlastně. Ano, trojí. A já bych tady si dovolil ocitovat Kláru Samkovou, která je to asi tak 3 roky zpátky, prohlásila, že pakliže žijeme v zemi, která umožňuje existenci, paralelní existenci dvou právních systémů a různý výklad práva, tak nemůžeme hovořit o právním státě. A v podstatě ty akce těchto samozvaných aktivistů, které jdou mimo zákon a bez mandátu, prostě se snaží usurpovat si moc, tomu plně odpovídají. Takže pakliže je ta policie odvedla a v zápětí propustila, to není překvapující, protože to též dělají s drogovejma dílerama. Jo, takže takhle, já jsem čekal, že tam napíšou, že se psal protokol předáno přestupkovému řízení, že jo, a tak dále, protože podle zákona o přestupcích tam je pokuta maximálně 30 000 korun, ale o tom se tam už nepsalo, jenomže byli zadrženi a poznámil ten velitel ty policie, že byli propuštěni všech 7. Ale, pane poslanče, co se my divíme, podívejme se, jakým způsobem přistupuje k právu, k listině práv a svobod
náš ústavní soud a nejvyšší správní soud. Pamatujete na ten případ toho ostravského hoteliéra, jak museli ty ruští turisti, kteří no, se tam... Ano. Jo? Tak ano. Co řekl ústavní soud? Že na to má právo. No. Že se nic nestalo proti listině práv a svobod. Ale když to též udělal vůči imigrantům kavárník, tak nejvyšší správní soud rozhodl, že na to neměl právo a uložil mu 20 000 pokuty, které ten kavárník nechtěl zaplatit, protože říkali, že tam je precedens judikát ústavního soudu. Ano. A oni mu dali 60 000. Tak kde to jsme, sakra? No a to samé se stalo v Břeclavě před nějakýma 10 lety vlastně, když tam parta místních nepřizpůsobivých chodila dělat binec do jedné restaurace a neplatili účty ani škody, které tam způsobili. No a ten dotyčný majitel je potom vykázal ven, tak si stěžovali a právě má takový pocit, že to byla paní Jamila Stehlíková, která se do toho vložila a také byl odsouzen. No ano, ano, já si na to taky pamatuju. Další příklad. Jo. Takže u nás v SPD je ten názor naprosto jednoznačný. My jsme konzervativní demokrati a říkáme, že prostě když se na něčem dohodne většina, tak prostě ta menšina to musí respektovat. My také respektujeme výsledky voleb, které se nám nelíbí, respektujeme, že jsou u moci někteří lidé, kteří samozřejmě by dali pravou ruku za to, aby nás dokázali z té politiky dostat. My to víme, ale prostě byli zvoleni, mají nějaký mandát voličský, no tak prostě my to musíme respektovat. Ale odmítáme respektovat ty, kteří nerespektují demokracii jako takovou. A současně v momentě, když někdo vykřikuje, že když byl někdo zvolený, to neznamená, že tam musí být celý roky, tak v podstatě říká, program SPD, protože my prosazujeme odvolatelnost politiků, ale k tomu musí být dostatek hlasů, že, aby bylo možné toho politika odvolat v referendu. A taky, aby ho bylo možné zvolit. Ale pak, když je zvolený, tak ale musíme mít nějaký respekt vlastnímu systému, ve kterém žijeme. Protože jinak, když se podíváte na to, jakým způsobem právě fungují zelení, fungují piráti, fungují podobné skupiny extrémní levice, tak v podstatě se dostáváme někde v Rusku v roce 1905 vlastně, když se drali k moci anarchisté, kteří měli to heslo anarchie matka pořádku, že napřed je nutné rozvrátit systém a z toho, že teda vystane potom sám jako nějaký novej, který bude spravedlivý a budou si všichni rovní. Jo. Ale nikdo z nich nebyl schopen ten systém popsat ani nějakým způsobem ho nadefinovat, ale důležité bylo prostě uvést tu zemi do chaosu. Tak potom to skončilo revolucí a krveprolitím, o kterém se prostě tady do světové války nikomu ani nesnilo. Jo, a to je prostě strašně nebezpečná věc a bohužel zrovna dneska jsem si psal s jednou paní ekonomkou, že vlastně problém lidstva jako takového je, že se nedokáže poučit ze svých vlastních chyb a protože vývoj lidstva podle mě teda nikam nesměřuje, že se to pořád točí v kruhu a lidi pořád opakují ty samé chyby, které udělali, protože pořád dokud 13 rodin kontroluje 95% světového jmění, tak samozřejmě ten svět nemá šanci se pohnout, protože to jmění je umrtveno. Jo. Místo, aby sloužilo ku prospěchu. No a prostě my se pořád točíme v kruhu, pořád se to vrací a pořád, jako když to nevyšlo Pol Potovi, tak to někdo zkusí u nás to samý. Jo. Víte, vy jste třeba, jako mám takový jeden SPD, ne, mám takový jeden, vím to určitě, tak vy jste, ale leží to snad ve sněmovně, tam nejenom odvolatelnost politiku, ale i trestní a hmotná odpovědnost politiku. Ano, ano. A vysvětlím, proč by to bylo důležité. Vy jste byl připodepsán na změně zákona, toho nadstavového zákona ke zbraním, ano, který se měl projednávat, ale protože pan ministr Hamáček, ministr vnitra, si odjel s Milenkou na dovolenou do Karibiku na 14 dní v době průběhu sněmovní schůze, tak se ten návrh váš poslanecký napříč politickými stranami
vůbec neprojednával. A pravděpodobně se tudíž nestihne projednat i ten zbraňový zákon tak, aby platil od 1.7.2020, jak to požadovala Evropská unie. A pokud to nebude udělané, tak Evropská unie vypsala sankce ve výši našich 200 milionů korun. Proč? Máte naprosto správné informace. Proč ten Hamáček těch 200 milionů korun nezaplatí ze svého? No, to je to, co my říkáme, že když politik způsobí škodu, že by jí měl nahradit, ano. A ne, že prostě mu řeknou ty a pak dostane 2 miliony odměny na konci roku. Ano. Jo. Máte naprosto pravdu, ten sněmovní tisk 92 a 669, což je ten zbraňový zákon, ano. A nadstavový zákon, se mají projednávat společně a pan ministr Hamáček je jako předkladatel, takže u toho musí být. Jo. Ale to, že ho napadlo zrovna teď si odjet na dovolenou, protože jsem slyšel, že se rozvádí, nevím, co je na tom pravdy. On se právě rozved asi, já jsem slyšel, že jste rozved, tak proto toho musel využít. No, tak mně to přijde takové nečestné a nesportovní, protože já jsem vlastně se zúčastnil přípravy toho nadstavového zákona zhruba od konce října loňského roku, kdy vlastně jsme přepracovávali ten původní návrh a který byl zaměřen proti domobranám, takže potom došlo k výrazným změnám v tom návrhu, který šel do sněmovny. Já potom k tomu mám připravený ještě jeden pozměňující návrh, aby byl, řekl bych, pregnantnější, aby byl přesněji definován a aby byla taky jasněji definována pozice právě ministerstva vnitra, respektive policie České republiky. A fakt je ten, že sněmovna začne zasedat 3. března a i kdyby se to projednalo v té takzvané 90, tak už se to nemá šanci stihnout do toho 1.7. Nemá šanci, vy jste musí, ano, přesně tak to říkal už tady u nás rádiu poslanec za KSČM Zdeněk Ondráček, že se to nestihne. Hmm. A právě vy jste s ním spolupracoval na tomto znění toho změněného zákona, tak, že? Ta skupina přípravná, ta šla napříč vlastně sněmovnou a já jsem celkem pyšnej na to, že se mně podařilo prosadit to, že jsme pod tím návrhem podepsaní všichni. Protože mně bylo jasný, že jakmile se po to podepíše jenom někdo, tak zápětí se toho chytne někdo jiný a bude se snažit udělat z toho politiku. A tím pádem by to celé spadlo pod stůl. Takže já jsem říkal, tohle je věc, která se týká zhruba milionu lidí. A žádný z nás prostě nemůže mít tu pozici takovou, aby se proti tomu postavil. Že? My potřebujeme, aby ty lidi věděli, že děláme opravdu něco pro ně. A tím, že se po to podepíšeme všichni, tak prostě zabráníme tomu, aby z toho to politikum bylo. No. Ale bohužel vidíte, že nakonec prostě pan Hamáček, já nevím, možná se mu ten návrh nelíbí, že nechce, protože to je návrh, který nějakým způsobem pozměňuje ten jeho původní. No, já bych řekl, že ho pozměňuje hodně. Je to obstrukce, nebo nějaká podivná schoda náhod, nebo nevím, protože musel vědět, že sněmovna bude zasedat, musel vědět, že se bude projednávat tenhle zákon, který já považuji za klíčový, protože právo na zbraň a právo na obranu a právo na obranu státu si myslím, že je nezadatelný právo každého občana. A taky povinnost. Mm-hmm. No a on si prostě odjede takhle někam pryč, nehledě na to. No, vzpomínám si, že vlastně já jsem tam byl v dubnu, když bylo zemětřesení na Haiti, jak víte, jsem pracoval pro neziskovku jednu, že, tak jsem mi tam pomáhal vlastně vytvořit takový to prvotní zázemí pro výstavbu nemocnice, tak jsem tam jel právě na začátku dubna. A to tam bylo počasí, jakž takž přiměřený takový. No, ještě nebylo velký vedro a ještě nefoukaly hurikány, ale tak možná, nevím, měl zájezd se slevou. Je to možný. Každopádně, ale jestliže Česká republika bude muset zaplatit těch 200 milionů, a to bude muset, protože na to si Evropská unie potrpí, vyrvat co nejvíc peněz z těch členských států. No, pane redaktore, promiňte, že vás přerušuju. Teď jste udeřil hřebíček opravdu perlíkem, protože Evropské unii finančně teče do bod. Ano, já teď vím. Teď se projednává víceletý finanční rámec,
kde vedení Evropské unie se snaží přesunout peníze z kohezních fondů a z dotací do zemědělství na dotace do boje proti klimatickým změnám a podobných nesmyslů. Ale současně se snaží zvýšit členské příspěvky, protože vypadla Velká Británie a navzdory tomu, co říkal kolega z ODS, Skopeček, který je velmi, velmi dobrý ekonom, který se podivoval nad tím, že když se Evropská unie zmenšila, takže se zvyšují náklady, že by se měly logicky zmenšovat, jo, když je menší. Jo. No a komisař Oettinger se mu snažil vysvětlit, že právě tím zmenšením, že vzrostly ty náklady. Jo. Hmm. Takže prostě oni budou se snažit odřít ty státy jakýmkoliv způsobem. A ty pokuty, to je výborný zdroj peněz. Ano, to je nejjednodušší zdroj. Já jsem hluboce přesvědčený, že prostě Evropská unie teď se bude snažit uplatnit jakoukoliv pokutu kamkoliv, protože ti úředníci jsou z toho placení. Jo, kde by jinak sebrali peníze na svoje platy, když prostě ty peníze nebudou. Jo, Velká Británie byla významný přispívatel do evropského rozpočtu. Ano. To byla v podstatě druhá nejvýkonnější ekonomika. Ale co říkáte tomu, pane poslanče, že namísto Velké Británie se teď urychlují jednání o vstupu Albánie a Kosova do Evropské unie? No nejenom Albánie, je tam taky Makedonie, Srbsko. Ano, ale tady hlavně celý západní Balkán. Já z toho vyvozuju to, že prostě vedení se snaží natáhnout do Evropské unie státy, kteří budou čistými příjemci peněz, tudíž jim budou zavázáni a tudíž budou hlasovat ve prospěch vedení Evropské unie, Evropské komise. A jsou to muslimské země. A tím pádem samozřejmě, protože víte, že teď s odchodem Británie frakce ID, kde máme naše dva europoslance, Identity a Demokraci, tak získala blokační třetinu. Ale přísunem nových států, kteří budou hlasovat pro Evropskou unii, tak samozřejmě se zase změní počet europoslanců a změní se i poměry a je šance, že prostě o tu blokační třetinu zase přijdeme. Proto to dělají. Je třeba zajímavé, že má úplně jiné podmínky vstupu Srbsko, které skutečně drtí jako nemilosrdně, na rozdíl od Kosova, u kterého například vůbec nevadí, že nasadilo 100% clo na veškeré dovozy, což je přesně proti všem dohodám, ale u Kosova to nevadí. Takže, pane redaktore, je to, jak už jsem jednou říkal, když jsem vysvětloval, proč nám v Evropské na parlamentním shromáždění při Evropské radě nechtěli povolit vytvořit vlastní skupinu. Prostě někteří jsou rovní, někteří jsou rovnější a někteří nejsou rovní dost, i když jsou to všechno poslanci, kteří jsou demokraticky a řádně zvolení. Jo. Já bych řekl, že ta snaha o urychlení přijímutí těch balkánských států do Evropské unie je vedena s druhou stranou. Jak Albánie, tak Kosovo, tak Bosna, to jsou muslimské země. A tím pádem, jakmile by byly přijaty tyto státy do Evropské unie, okamžitě jsem přesvědčen, že by byly začleněny do Schengenu. A tím pádem, podle schengenských dohod, by muslimové, kteří by jenom byli filtrovaní přes tyto státy, měli volný vchod do celé Evropské unie, do všech členských států a nikdo by jim proti tomu nemohl říci ani slovo, protože by to údajně byli ti muslimové z těchto nových členských států. Nemyslíte si, že i tato strategie tam může hrát roli? Bez pochyby, protože když jsem viděl v Tiraně asi před půl rokem, když jsem tam byl, tu nádhernou obrovskou mešitu, kterou tam postavilo Turecko, tak samozřejmě ta hra na znovu vybudování chalifátu, na obsazení Evropy muslimy, ta pořád samozřejmě běží a nabývá na obrátkách, jakkoliv se to snaží naše média prostě bagatelizovat a zamlčovat. Tam je zajímavé to, že prostě v některých zemích je aktivní, některých Turecko, vystřeba právě ta Albánie. A i když
albánští muslimové přeci jenom teď v tento moment to berou tak jako, řekl bych, spíš jako kolorit, než jako nějakou hlubokou víru a přesvědčení o džihádu, ale to je otázka pár let a správné výchovy v mešitách a může se to všechno změnit. Jo. To nebezpečí, o kterém mluvíte, samozřejmě je naprosto zřejmé a pořád to potvrzuje prostě tu naší teorii, že musíme chránit střední Evropu, protože to je poslední zbytek Evropy, který ještě zbyl. Ano, ano, ano. A myslíte si, pane poslanče, to, co si myslím já, a někteří mi na to nadávají, já jsem totiž přesvědčený, že západní Evropa v míře muslimizace nebo islamizace už překročila bod návratu. Já si to myslím taky. Já si to myslím taky, protože ono to začalo už ve Francii, když vlastně prohlásili Alžířany za Francouze. Pak se k tomu přidali ještě další bývalé francouzské kolonie. No, a vlastně ty koloniální mocnosti ty muslimy jim otevřeli dveře. Že? Samozřejmě ten hlavní vrchol to dokázala Merklová, když sem natáhla prostě ty miliony migrantů ze středního východu, které nyní nahrazují migranti z Afriky. A tam je pořád jeden jediný problém. Tady v momentě, kdy se vyhlásí, že kdo tady není legálně na pozvání a nemá sponzora místního, což je systém, který používají arabské země, takže nedostane ani floka, tak v ten moment prostě sem nikdo nepůjde. Ano. Jako, rozumíte, mě na tom nejvíc štve, že my tady v tom, co navrhujeme do našeho právního řádu, my neobjevujeme žádnou Ameriku. To jsou prostě všechno věci, které jsou vyzkoušené v jiných státech, které fungují. A chrání ty státy před tou nelegální migrací a před tím, aby se jim tam navezli lidi, kteří žijí z jejich sociálního systému a v podstatě pro ten stát nikdy nic neudělali. Protože nezlobte se na mě, ale mně přijde naprosto brutální, aby člověk, který 40 let pracoval, šel do důchodu a měl méně než migrant, který prostě vyskočí z lodi na Sicílii, kam ho doveze nějaká neziskovka a dostane prostě dvakrát tolik. Ano, ano. Jo, to nezlobte se na mě, to mně přijde nečestné a nesportovní, jak říkala Rychlonožka. Já se na vás vůbec nezlobím, pane poslanče. Já to říkám taky a říkám to ještě tvrdšími slovy. Nejenom, že mě to zlobí, on mě to přímo, víte co? Protože to no, je... já se právě taky zlobím kvůli tomu, protože já si vážím práce, vážím si lidí, kteří pracují a myslím si, že prostě si zaslouží, aby ta práce byla nějakým způsobem ohodnocená tím, že budou mít prostě zabezpečený stáří. A když vidím, že prostě tady vystupují nějací teenageři, kteří v životě nic neudělali pro nikoho, kteří v životě nevytvořili nic pozitivního a začnou vykřikovat, že prostě ty staří, že tady jenom otravujou, že by jim měli sebrat volební právo, protože nevolej ty správný, který by měli volit a jsou proti legalizaci drog a vadí jim homosexuální průvody a podobně. Tak jako nezlobte se na mě, ale to je signál, že prostě ta společnost jde špatným směrem. Společnost je nemocná. Je to tak. Oni totiž ti, jak jste říkal, ti teenageři, tak tato generace, ta je ztracená. Teprve další generace, ale já se obávám, že už bude pozdě. Prý podle sociologů přijde na to, že tohle ta jejich předešlá generace byla špatná. Ale víte, proč oni chtějí nás staré zbavit volebního práva, už aby jsme šli do kytek a tak dále? Za prvé, my jsme daleko více vzdělanější. Protože úroveň vzdělání v naší době a v současnosti se srovnávat naprosto nedá. Já jsem... To je pravda. Já si pamatuju, když jsem kamkoliv přijel, i na Blízkém východě, a položil jsem na stůl diplom z Karlovy univerzity, tak všichni vstali, zasalutovali, řekli, to je nejlepší, který může být. Ano. A dneska, když čtu témata magisterských prací, a čím se zabývá zejména teda ta profláklá fakulta sociálních věd a i filozofická fakulta a potom se podíváte do toho vlastně, co ten člověk vydává jako za vědu, jo,
tak zjistíte, že to je zaprvé na úrovni seminární práce ze střední školy a za druhý ty témata jsou naprosto scestný a je vám jasný, že ten člověk v životě se nemůže uchytit jinde než v nějaký neziskovce. Ano, přesně tak. Já jsem rád, že se tady zaznělo. Moment, tak zkus dudlík. No, ono, ještě chviličku a budeme mít 4 hodinky přestávky, tak se mu budete no, moc věnovat. Dobře, no tak pojď, já tě pochovám, pojď. No. No, pojď. Podeď. No jo, no jo. No vidíte právě i tohleto, i takovýhle děti, jo, aby jsme to vzali my staří za ty mladý, jo, protože se k ničemu nemají. Nemají, přesně tak. Takže, pane poslanče, my si teď dáme 4 hodinky přestávku. Tady škytá do toho mikrofonu teďkon, jo. Říkám, dáme si 4 hodinky přestávku, já vás zůstajte připojený. A za tu 4 hodinku se zase ozvu a doufám, že se ten chlap trochu uklidní. Takže za 4 hodinky je opět naslyšenou, jo? Dobře, já ho zkusím uspat mezi tím. Jasný. No, no jo, no, tak. Je po přestávce a já volám Jiřího Kobzu, slyšíme se? Ano, jsem online. Takže ještě jednou dobrý večer, pane poslanče. Dobrý večer vám, posluchačům, ještě jednou. Já doufám, že se mi podařilo aspoň uspat nebo upokojit. Jo. Blaženko, pusť tam senzor, prosím tě, jo. Tak já ještě potom po vysílání zavolám telefonem, potřebuji se ještě něco domluvit. Dobře, v pohodě. Takže já mám ještě jeden dotaz, než dáme prostor divákům. V Evropské unii se uvažuje o tom, že se rapidně zvýší takzvaná uhlíková daň na maso, tak, že by obyčejní evropští lidé zkrátka neměli peníze na to, aby jedli maso ve stejném poměru jako teď. Co na to říkáte, že nám chtějí sebrat vepřové, jedná se o hovězí, vepřové, kuřecí a zajímavé je, že se daň nebude zvedat na skopové. Tak jak to vidíte? Víte, pane redaktore, my začínáme uplatňovat v podstatě způsob hodnocení situace, ze kterého potom vychází naše prognózy, které se bohužel teda v drtivé většině potvrzují a je to způsob politické syntézy. My dáváme věci do souvislostí, to je věc, kterou mě naučila geologie, a najednou zjišťujeme, že oni skutečně spolu souvisí, protože princip té prosazované elektromobility, boj proti klimatickým změnám, takzvaný zelený úděl, ten Green Deal, ano. Jo, plus samozřejmě tyto, řekl bych, naprosto lunatické představy mají ve svém důsledku jednu věc, a to je totální zničení evropského průmyslu. Protože podívejte se, jenom ten ta elektromobilita, což je jenom úzký výsek tady všech těch šíleností, o kterých jsem mluvil, tak si představte, že 5 milionů aut v České republice bude jezdit na elektřinu. Jo? Budete potřebovat 100 000 nabíjecích stanic, budete potřebovat posílit distribuční sál. Je tam v kolípce dudlík. Jo, pardon. Jo. Budete potřebovat posílit přenosovou soustavu. Současně pod tlakem zelených aktivistů dojde k odstávce uhelných a jaderných elektráren. Ano. Všechno se bude vrhat na obnovitelné zdroje, které, jak všichni vědí, chvilku fungují, chvilku nefungují, protože chvilku svítí slunce, pak je noc, nebo chvilku fouká vítr, pak nefouká vítr a tím pádem ta přenosová soustava bude muset absorbovat velké nárazy příkonů a výpadky, ale současně ten příkon někde uložit. Jo? A umíte si představit, co vlastně tohle všechno udělá zase zpátky u těch nabíjecích stanic s cenou té elektřiny. Tak, ano. Teď si uvědomte, že odstavili jednu uhelnou elektrárnu v Německu a u nás stoupla silová elektřina, jestli jsem správně si všiml, asi o 2,60. Jo? A ČES to zdůvodnil
tím, s arogancí sobě vlastní, že to je proto, že stouply burzovní ceny. Takže museli zvednout ceny i u nás jako spotřebitelsky, že je na to nějaká směrnice EU. Jo, takže to máte jenom tohleto. A jak jste mluvil na začátku o tom zákazu hovězího a vepřového a drůbežího, tak si uvědomte, že současně se snaží Evropská komise prosadit obrovské dovozy právě tohoto masa z Latinské Ameriky, což v podstatě zlikviduje veškerou živočišnou výrobu v Evropě. Ano. To se jedná o 100 tisíce miliony tun. Jo. A současně na druhé straně ku podivu žádný ekolog neřve, že samozřejmě ty rozšiřující se pastviny v Jižní Americe se rozšiřují na úkor tropických pralesů, deštných pralesů a že vlastně ty plíce planety tímhle s tím vlastně likvidujou. Jo? Uvědomujete si ten začarovaný kruh, ve kterém se točí a na konci stojí občan, který to všechno musí zaplatit a v podstatě zaplatit tím způsobem, že si na to bude muset půjčit, protože samozřejmě v momentě, kdy tady se zlikviduje průmysl a nebudeme mít vlastní zdroje, tak kde budeme brát na ty dovozy? Budeme si muset půjčit, prodat budoucnost a budoucí život našich dětí. Ano. Je to snaha o zlikvidování opravdu. Takže tady, jako když se na to skutečně podíváte synteticky a zjistíte, že všechno souvisí se vším, tak potom zjišťujete, že tady nemá šanci přežít jedna jediná fabrička. Jedno jediné družstvo, jedno jediný zemědělec. Jo? To je všechno, ale to je všechno úmysl. V klidu a pohodě se vrátíme do stavu rajské přírody doby kamenné, kdy naši předkové, neandrtálci, umírali na totální sešlost ve věku nějakých 30 let. Ano. Protože žádná starší kostra se tuším ani nenašla. Nešla. Je to tak. Tak já teď takže, takže to je jenom k té vaší otázce. A teď je mu telefonát, první telefonát vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, ano, slyšíme se. Lubor Pešek, Zaremova. Zdravím. No, tak já vám chci jenom trošku popsat dneska tu dnešní událost. Pokusím se udělat co nejrychleji, protože věřím tomu, že hodně uchází jako spousta volajících, kteří budou chtít mluvit. Je, ano. No, takže v rychlosti. Řeknu to takhle. Proběhlo to teda o 9:30, můžu teda říct, že tak, jak to teďka uvádí všechny média, byly tam desítky demonstrantů. Bylo tam 15 studentíků, kteří poklidně, celou dobu tam byli v klidu, doopravdy Hitlerjugend, SS i SA by měli z nich radost. Celou dobu tam vzorně stáli a drželi transparenty, jo, jako v pořádku. Sice byly absolutně nesmyslné, ale budíš. Na druhé straně tam, když jsme stáli my na chodníku, tak tam nás bylo asi tak zhruba 8. A nejvíc tam holákali dva invalidí, jako jeden slepý a jedna paní na vozíku. Tak ti tam dělali popravdě největší kráva, protože ti tam prostě chtěli být slyšet. Hmm. S odůvodněním, že protože Česká televize, že jich utlumuje. Takže takhle to probíhalo. Bylo to teda v pohodě. V momentě, kdy došel pan Křeček, tak oni se semknuli, doopravdy udělali rojnici, nechtěli ho pustit. A právě, jo, stejně tak, jak můžete teďka, jak se to bohužel řekli i špatně, vy máte informaci právě z těch zdrojů. Tam nedošlo vůbec k žádnému násilí. Jediné, co tam bylo problém, bylo to takhle. Pan Křeček došel, teďka obě dvě strany začaly skandovat a já jsem prostě říkal, jako prosím vás, nechte teďka už tam policajt mluví, tak jako prosím vás, nechte ho mluvit. Jo, protože on dělal gesta, že neslyší. Tak on je doopravdy slušně řekl, nebraňte tady panu Křečkovi v úřadu, jo, nesmíte mu bránit, je to proti zákonu. Řekl jim to slušně. Neuposlechli ho. Už tam, oni s tím asi počítali, takže už tam naběhlo asi 17 policistů. V klidu mezi ně vtrhli. Prostě oni jenom řekli, jako, pusťte nás tady, uvolněte prostor. My jsme jich tam pustili bez problému. A oni šli mezi ty studentíky. Drtivá většina z nich už byla podělaných, takže ty už jako prostě se stahovali. Ale právě tři studentíci, tak oni věděli, že pan Křeček potřebuje si držet zábradlí, takže oni se chytli zábradlí, drželi se doopravdy klíště a toto byl celý incident, že ta policie je odtrhávala od toho zábradlí, ale potom oni s nima pokojně šli a očividně to byli jako někteří nezletilí, hlavně jedna slečna, protože tam měla takový výraz, jako co mi můžete, že já jsem nezletila, vy mě neudáte nic. Takže takhle to bylo, bylo to fakt pokojné, já jsem se s panem Křečkem podal ruku, heď. A prostě bylo dobré, drželi ho CCA na 4 minuty. Tak pane Lubore, no? Já bych vás rád odpravil, já jsem vůbec neřekl, že došlo k násilí. Já jsem řekl, že podle toho, co jsem četl a viděl na videu,
takže bylo zadrženo 7 lidí a převeženo bylo na, na stanici policejní a potom, že byli propuštěni, jak uved policejní mluvčí. To je všechno, co jsem k tomu řekl, takže o násilí jsem nemluvil. Odvedli tam 3 lidi, potom ještě si dotečím tam nějaké 4, o tom nevím, ale přímo z toho místa odvedli 3. Jo, jako ty děcka už byly potom spolnutím připostaní, takže jako fakt jako ne, oni ho doopravdy drželi maximálně tak na 4 minuty, jo, jako to bylo celá ta akce. No a informace, ano, byl tam ten pan redaktor, Patočka, ano, ano. No, tak on hrdinsky stál za tím dávem těch studentíků, jo, takže on tam měl potom rozhovor, bylo to hrdinské. A můžu vám říct teda, že teda mě překvapily názory těch studentů, ještě to řeknu a pak už předám slovo. Zarazil mě názor těch studentů, že proč vůbec my tam jsme, jako co si od toho slibujeme. Tak já jsem jim tam řekl, jo, taky byla extrémně, že chtěli mluvit s tím, kdo nás tam vede, nějakého organizátora. Nikdo nás nevede, my jsme tady každý sám za sebe, pro Boha. Jo, jako já jsem prostě jenom přišel vyjádřit podporu panu Křečkovi, nejde mi o žádné násilí. Já mu prostě jenom chci ukázat, že za ním ty lidi stojí. To všechno, proč jsem tam byl. Oni museli jednat hlavně policisté, protože tady toto bylo přes porušení zákona, tečka. A taky to tak dopadlo. No ale sranda byla, když jsme říkali, proč by pan Křeček nemohl jít počím chodem? Tak já říkám, já se omlouvám, že odpovídám na otázku, ale proč by měl chodit bočním vchodem? Vždyť on může jít normálně hlavním. Jako co to je za otázku, kde se tady toto vzal? A reakce byla, tak jako... Jasně. Oni ti studenti neví, o čem mluví. A popravdě, já vám říkám, jako můj osobní názor je, já doufám, že tady z tohoto nikdo nebude mít radost. Protože nedej bože, aby ty děcka, ty hloupé děcka, které teďka vážně netuší, co dělají, aby měli záznam v rejstříku a potom byli tím poskleněni jako do konce života. Já doufám, protože oni mají šanci, že se z toho dostanou. Já doufám, že tady z tohoto nemá nikdo radost. Toto se vůbec nemělo stát. Oni mají právo vyjádřit názor, ale měli ho pustit. A bylo by to všechno v pohodě. Přesně tak. Ale tady toto nemůže nikoho těšit. Tak jo, takže pane Rubere, takhle díky to bylo moc. Jako bylo to v pořádku, jako takhle od naší strany, tak se mějte krásně. Naschle, díky, naschle. Tak to bylo popsané místní, to byl účastník přímo toho, pane poslanče, toho incidentu. Já děkuju za popis vlastně přímo z místa. Děkuju za věcnost a velikou férovost vlastně toho vyjádření. Jenom by mě zajímalo, když oni chtěli mluvit s někým, kdo vedl tu skupinu, kde byl pan Pešek, mě by zajímalo, kdo vedl je, nebo kdo je tam poslal, protože přesně jak říkal, jsou to děcka nezletilí, ale někdo je musel motivovat, někdo je tam musel poslat, někdo je musel inspirovat. A ten by měl být za to zodpovědný, ne ty děti. No, vymyslel si to a organizoval to ten Patočka. A jestli to vymyslel on nebo někdo jiný, tak samozřejmě to už je otázkou orgánů činných v trestním řízení, aby zjistili vlastně, kdo tady rozeštvává společnost. Ano, jo? Ano. Protože pořád je to trestné, i když ku podivu zatím se dosud nikdo netroufl tyto paragrafy uplatnit. Zatím ne, ano. Tak mám tady další telefonát. Dobrý večer, teď můžete hovořit už. Dobrý večer, pánové. Zdraví vás Ondra z Anglie. Zdravím hlavně pana Kobzu. Musím říct, že je jedna z mých nejoblíbenějších postav z SPD. A mám takovej asi spíš dotaz. A je to takhle. Aby jsme umožnili občanům a hlavně členům SPD, aby mohli šířit informace a podpořit vaši stranu, která jako jediná se vystavila už před několika lety proti islámu, tak jestli jste neuvažovali nad nějakou spoluprácí s CSPI, kteří výborně vlastně poučují o tom, jak islám funguje a naprosto naruší veškerý ty argumenty toho, jakože oni k nám nepůjdou a podobní argumenty. A pak bych měl ještě jenom jednu takovou věc na pana Kobzu. Teď rozhodně se mně líbí ta pozice, kde je, nicméně někdy do budoucna by se mně taky moc líbil jako prezident. Co by na to řekl? Tak, to je svobodopravnice. Dobře, poslouchejte v rádiu odpověď, pane Ondro. Děkuju, naschle. Já zdravím do Anglie. Budu velice rád, když od vás uslyšíme, jaká je tam skutečná situace po Brexitu, protože
Já jsem byl první, který veřejně prohlásil někdy v dubnu v České televizi, že pan Michel Bernier, který vlastně 2 roky šikanoval naprosto brutálně Brity, dokázal akorát to jediné, že Brity natolik naštval, že i kdyby jim slibovali hory doly, tak teď už budou chtít odejít. A byl jsem tam, tuším, s panem Zaorálkem a tím je přesvědčovali tam všichni s tím moderátorem, že určitě to Britové nechtějí, že jo, a tak to odešlo. A já jsem říkal vždycky, že největší zděšení prostě způsobí v Evropské unii to, když se po Brexitu v Británii nestane vůbec nic. Ano. Jo, takže já budu velice vděčný za zprávy přímo z místa. Mám tam pár přátel, kteří mě informují o tom, jak to tam vypadá. Takže bych rád věděl také, ve kterém městě jste, ve které lokalitě. A co se týká práce s CSPI, tak CSPI je samozřejmě vzdělávací a politická organizace. Já ji, nechci říct, používám, ale velice si vážím jejich práce, jejich publikace, které dělají, jsou velice hodnotné, protože jsou věcné, faktické a v podstatě ukazují islám v té nahé podobě té šílené brutality, kterou tato středověká ideologie vlastně má. A jsme v kontaktu s nima, oni vědí o mně, já vím o nich. Samozřejmě oni se nemůžou spojit s jednou politickou stranou, protože by přišli o ten status té vzdělávací organizace. A my zase si ceníme jejich práce jako takové, ale oni dělají svoji práci, my děláme svoji a myslím si, že tak to je dobře, protože vždycky v politice platí, že 2 a 2 jsou 3, to znamená, když máte někoho, kdo je tak nějak vám podobný a spojíte se s ním, tak nakonec zjistíte, že jste oba dva ztratili. Takže já si myslím, že oba dva jsme přesně tam, kde máme být. No a co se té druhé otázky týče, tak já nevím, musel bych se zeptat doma, co by na to řekli. Jasně. Tak mám tady SMS-ku. Ale mezi náma řečeno, projet se na koni v Lánské oboře by se mi líbilo. Jako? Kdysi tam jezdíval Masaryk. Ano. Ale můžu vám říct, že z toho Masarykova garda z těch jejich pohlížek radost neměla. To vím od mého dědy, který tam sloužil. Protože oni museli s ním běhat. Oni ho nesměli pustit z očí. Takže Masaryk jezdil pomalu a ta ochranka, dneska, tenkrát to byla garda, dneska to je nějaká jeho hradní stráž, tak oni za to museli běhat a vždycky říkali, že tam do té hospody, co tam byla, tak přiběhli celý uřícení, udýchaní, takže si tam dávali pivo. No a Masaryk se jim smál, dal se ho s nima. No. Tak jak říká klasik, žízeň vyrovíme snadno, cizinec dovolí. Také další SMS-ku. SPD dělá dobrou práci, zaslouží díka uznání. Jenže je to pořád málo. Musí vyhrát volby a sestavit vládu. Aby vyhrála volby, musí vyhrát boj o mládež. Otázka. Chápete vlastenecky orientovanou mládež jako budoucnost SPD? Co s tím a jak na to, ptá se posluchač Jan? Tak my vlastenecky orientovanou mládež chápeme ne jako budoucnost SPD, ale jako budoucnost této země, jako naději této země. A samozřejmě probíhá boj o srdce mládeže, protože jak jsem přednedávnem s hrůzou zjistil, tak ten indoktrinační projekt Člověka v tísni, právě o těch prvovoličích, o kterých jsem mluvil v první části pořadu, už zasáhl asi 3,5 tisíce škol v České republice. A když si uvědomíte, v kterých krajích a v kterých okresech na školských odborech sedí Piráti, jako ultralevicová liberální vlastně strana, která je naprosto nemilosrdná, co se týče tradic, co se týče vlastenectví, protože oni jsou internacionalisté, jsou socialisté a v podstatě vyznavači chaosu, když to řeknu tak kolem a kolem. Jo. Tak tam samozřejmě i ti ředitelé těch škol se dostávají do poměrně nemilého tlaku, protože já vím sám, že když jsem nabízel některým školám přednášky o islámu, už jsme se dohodli,
tak potom mi zavolali, že to nejde, že jim to zarazili z kraje, protože já si to představuju asi tak, že v momentě, kdy se to někde začalo zveřejňovat, tak řediteli zazvonil telefon a tam se ozval radní pro školství a říkal, hele řediteli, chceš být ještě ředitel? Tak žádný SPD, žádný Kobza, žádný islám. Ano, a tak to chodí. A to samozřejmě je velký boj. Já děkuju za ten dotaz, protože já jsem sám chtěl vznést jednu řečnickou otázku. My jsme vyrostli za totality. Hustili do nás propagandu horem dolem. Ale my jsme to přežili. My jsme se zachovali zdravý rozum a uměli jsme číst mezi řádky, poučili jsme se z toho, naučili jsme se poznávat, když nám lžou, když nás oblbujou. A jak je možné, že prostě ta dnešní mládež tohle neumí? Jo, že tomu věří, že prostě, jestli je to daný tím duchovním vyprázdněním té společnosti, anebo jestli je to daný, já nevím, k čemu bych to přirovnal, ale jako je přeci jenom jako velký rozdíl, když mluvíte dnes s člověkem, kterýmu je 17 a vzpomenete si, když bylo 17 vám. Jo. Takže to je věc, kterou dost dobře nechápu. A samozřejmě tady já pořád ještě beru svoji práci ne jako politickou kariéru, ale beru ji jako výraz odpovědnosti vůči této zemi, že? Vůči svým rodičům, kteří pro ní bojovali, vůči předkům, kteří vlastně stáli u založení této země. A myslím si, že to je ten zásadní rozpor vlastně v mém přístupu k mé práci a ve srovnání s některými kolegy z jiných stran. Boj o mládež je důležitý, ale to, jestli vyhraje SPD, to přece tady nejde o SPD, tady jde o tuhle zemi, tady jde o tenhle národ. A my jsme vlastně politické křídlo opozice těch stran, které jsou vlastenecký, které mají vlastenectví nějakým ve svém programu, tak je mnoho, ale měli by pochopit jednu věc, že SPD jako politické křídlo, jako parlamentní strana, my jsme ta jak se řekne česky, frontline. První linie v politickém boji jako takovém, protože my pořád ještě vyznáváme, jak už jsem říkal, jako konzervativní demokraté, vyznáváme demokratické nástroje boje o budoucnost tohoto národa. Ale jde o to, aby právě i ty menší strany, které třeba nemají šanci dostat se do sněmovny, si uvědomili jednu věc, že můžou aspoň tu část programu, která se překrývá s naším programem, prosadit tím, že pomůžou nám. Jo, že ji prosadí naším prostřednictvím. Já už jsem v penzijním věku, takže já už nějakou velkou politickou kariéru nějakým způsobem si kvůli tomu, jak říká klasik, netrhám žíly, ale jde tady o to, že to, co děláme, my jsme přesvědčení, že prostě to neděláme zbytečně, my jsme přesvědčení, že to děláme proto, protože reprezentujeme poměrně značně silný hlas, který bohužel se zatím konkurenci daří a našim nepřátelům ideologickým daří drobit právě pod tu hranici volitelnosti. A jediný způsob, jak se tomu dá bránit, je soustředit se na tu špici vlastně, posílit nás a pak máme šanci v té sněmovně něco prosadit. Já to říkám opakovaně už dlouhodobě. Nemusíme objevovat Ameriku, příklad Pegidy v Německu, která sama uznala, že nemá cenu drobit síly, nešla vůbec do voleb a svým příznivcům doporučila volit AfD a AfD se stala třetí nejsilnější stranou v Bundestagu. Tak, no a nebo UKIP v Brexitu, nebo UKIP, že jo? Ano. Tak tady mám teď zase mu SMS-ku. Dobrý večer, pánové, výtečný pořad. Otázka hostu. Po zavedení inkluze se školí s takzvaný doprovod. Stačí 80-hodinový kurz a doprovázející, to jsou ty asistenti, dostanou zaplaceno o 2 až 3 000 méně než vystudovaný učitel. To se pokouší demotivovat učitele, ptá se Vojta a děkuje za odpověď.
To je velmi složitá otázka, protože já si myslím, že tento systém stojí na tom, že vytváří spoustu naprosto zbytečných, ale slušně placených míst pro lidi, kteří jinak jsou nezaměstnatelní, ale kteří tomu systému jsou za to vděční. To znamená, člověk, který doprovází tyhle ty postižené lidi do školy, tak nebude volit SPD, které volá potom, aby byla inkluze zrušena. Ano. Rozumíte mi? To je úplatek tohle, to je normálně široká korupce ze státních peněz. Jo. A jako většina levicových aktů samozřejmě rozdávají ne ze svého, ale ze státního. Jasný. Tak to takže já nevím, co bych tomu mohl říct líp, to je prostě uplácení lidí pro to, aby si zachovali voliče ty strany, které tohle způsobily, celý tenhle šílený úpadek a vlastně rozvrat té společnosti, ve kterým jsme. Tak já teď jemu telefonát, abychom to střídali. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, já slyším dobře, tady o tom Mandlínský. Zdravíme. Dobrý večer, pane Kapale i pane Kobzo. Měl bych takovou připomínku. Pane Kobzo, vy jste v posledním pořadu tady u pana Kapala zmínil, že se vám pan Černohorský na půdě poslanecké sněmovny omluvil. Nevím, za co, to je celkem jedno, ale podstatné, že tak udělal. Takže zdá se, že je to chválihodný čin a že pan Černohorský, byť je všelijaká osobnost, tak sebereflexi má. Proč to říkám? Podívejte, tady už asi dobrý měsíc pan Kapal ve svém pozadu na dopisy diváků čelí s prostým výpadům pana VK, jeho Aeronetu a vlastně i potažmo Svobodného vysílače. Jsou to narážky, urážky a nejen na adresu pana SPD, ale i pana Kapala. Dokonce to dotáhl pan VK tak daleko, že se snížil k naprosto idiotským urážkám typu, že pan Kapal, když před 14 dny marodil, tak že mu snad praskla CFK, jak se rozčiluje a tak dále, tak dále. To inteligentní člověk neudělá. Toto všechno dělá pan Kapal. Bohužel ve svém počínání zůstal sám a tak když to vezmu, že vlastně on vám jako SPD poskytuje na svém rádiu prostor, jaký vám nedávají ani žádné sdělovací prostředky veřejnoprávní jako vlastenecké straně, ne parlamentní, tak je s podivem, že vás nikdo se k němu nepřidá. Naopak vaše počínání je takové, že na Svobodný vysílač, kde pan VK dostává 3-hodinový prostor ke svým žvástům, tak vy na stejné rádio chodíte a ani jeden z vás, včetně pana Okomory a vás, se nepostaví za pana Kapala, za SPD a tak dále, tak dále. Dokonce to dotáhnete tak daleko, že pan Okamura si vystačí s tím, že už vyzval pana VK několikrát, přitom jak kdyby nevěděl, že vyzvat na nějakém internetovém rádiu někoho do éteru, že není žádná oficiální cesta. A stejně tak vy to dotáhnete tak daleko, že do toho samého rádia jdete nebo Svobodného vysílače a tam se plácáte po zádech s panem Hlávkou a litujete toho, že vás nepozve ještě častěji. Tak to si myslím, že je velmi smutné s ohledem na pana Kapala, na všechny vlastenecké síly a na posluchače tohoto rádia, protože i posluchači se můžou cítit být podvedení, proč oni přispívají na chod tohoto rádia. Ale teďka otázka k vám, tu jsem ještě nevyskl. Vy jste taky v tom minulém pořadu zmínil, že pan VK se dopouští, že často se pohybuje za hranou zákona, minimálně v otázce antisemitismu. To znamená, že koná trestný čin. A tak se vás ptám, když vy jako zákonodárce víte, že někdo koná trestný čin, tak byste taky měl vědět, že vy, který o tom víte, tak byste to měl ohlásit, protože jinak se dopouštíte taky trestného činu. Tak předpokládám, že už jste tak udělal, a jestli ne, vypadá to, že asi ne, protože já vím, že je těžké zjistit identitu VK. Ono to není podstatné, je to vůl, je to anonym s odpuštěním, jo? Ale podstatné je, že kdybyste to ohlásil, tak v době, kdy existuje šmírovací zákon, je velmi jednoduché během 10 minut podobné weby zablokovat. Tak se ptám, proč jste tak už neučinil. Pane Kapale, děkuju za prostor, přeju vám vše dobré a vám, pane Kobzo, popřeji pozdravem divadelníků. Nakonec určitě znáte, jsou dva, tak si vyberte, který vám víc pasuje. Dobrou noc. Dobrou noc.
Dobrou noc. Tak co se týče svobodného vysílače, tak fakt je, že asi tak 14 dní zpátky odhadem jsem absolvoval poměrně dlouhatánský telefonát. Já nevím, jestli to byl zrovna pan Hlávka nebo někdo, kdy se mě snažil přemluvit k tomu, abych šel do nějakého dialogu právě s panem VK. Já jsem to odmítl, protože jsem prohlásil, že já si za svými názory stojím se svojí pravou identitou, se svojí nepříliš vzhlednou vizáží, ale pravou, a nebudu diskutovat s někým, kdo poštěkává spoza sítě a ještě používá hlasový modulátor, aby jo, teda nebyl identifikovaný. A tak se mě snažili přesvědčit všemi možnými způsoby, že vlastně on to musí dělat a že by mohl být stíhaný a nevím co všechno. Ale já jsem říkal, že s ním klidně půjdu do diskuze, když tam přijde. On sám osobně. Ale že nebudu diskutovat s nějakým anonymem, protože ona je jiná věc, když prostě se dohadujou dva trolové. Konec konců, když otevřete nějaké diskuze například na Parlamentních listech, tak tam zjistíte, že tam v podstatě není nikdo, kdo by diskutoval pod svým jménem. Jo? A já to považuji za zbabělé a nečestné. To je jedna věc. Co se týče trestních oznámení na pana VK, tak těch už je podaných celá řada. Já vím o několika. Já jsem teda ho nedělal, jak říkal ten pán, protože jsem to nepovažoval za nutné, protože vím, že několik z nich už běží. Jo? Ale přesto všechno je tady jedna věc, o které já jsem hluboce přesvědčen, nemám proto důkazy, zdůrazňuji, je to můj soukromý názor, že pán VK není jenom jeden člověk, ale že to je tým lidí a že na konci toho týmu lidí jsou jisté služby, které slouží právě k tomu, aby prostřednictvím Aeronetu provokovali vlastenecké kruhy, provokovali lidi, kteří jsou ochotní něco dělat, aby je mohli identifikovat, zaregistrovat a vést si seznamy o tom, kdo je nepřítelem vlastně liberálního socialismu a podobně. Že? Jako jsme to poznali za komunistů. Protože odhaduju to ze své vlastní zkušenosti, kdy pan redaktor to ví velmi dobře, okolo eurovoleb jsem byl terčem velmi nevýbíravého útoku ze strany Aeronetu, ze strany onoho iniciál VK, kdy vlastně vytáhl a zveřejnil směsici veřejně dostupných a zpravodajských informací v takovém termínu, že to by jeden člověk nevyhledal, protože tam bylo od údajů o mé rodině, o mé předchozí rodině, o mém podnikání, o tom, že jsem spolupracoval se svou přítelkyní na její diplomové práci a podobně. Prostě to jako tohle vyhledat, to skutečně by v tom musela parta lidí se ležet celou noc, aby byli schopni tohle to dát dohromady. Takže z toho já usuzuju, že pan VK je prostě naprosto imaginární postava. Usuzuju, že se jedná o v podstatě virtuální projekt, virtuální provokaci, a účelem toho je právě dostat pod kontrolu vlastenecké kruhy a vlastenecky smýšlející jedince. Konec konců, co se týče jeho vztahu k SPD, tam je to dané naprosto jednoznačně, protože dosud vlastně vždycky vystupoval na stejné vlně vlastenectví a národovectví a euroskepticismu a takové, a vždycky před nějakýma volbama otočí a začne spochybňovat prostě vedoucí postavy hnutí jako takového. Takže to není samo sebou, to je modus operandi, který celkem je známý. Takže já tady v tom skutečně vidím spíš, řekl bych, politický nástroj právě těch v současnosti vládnoucích kruhů, možná českých, možná evropských, možná ještě dál. To už samozřejmě jsou naprosto ryzí spekulace, ale to, co se týče tady u nás, tak pro ten svůj úsudek já vycházím ze zkušeností a z toho, co jsem
četl a co jsem slyšel právě z toho Aeronetu. A co se týče svobodného vysílače, tak já jsem měl několik rozhovorů se Svobodným vysílačem, jo, což je jiný vysílač. A ona vůbec struktura Svobodného vysílače jako takového je mi trošku záhadou, protože tam je několik redakcí, několik redaktorů, každý si dělá víceméně svoje, nebo já nevím, jak to tam mají, ale lidi ze Svobodného vysílače znám, že jsou to slušní lidi a nemám důvod s nima nespolupracovat. Z toho ale slovenského. Samozřejmě do diskuze s panem VK nepůjdu. Musím dodat, Svobodný vysílač slovenský, tam nemáš problémy. Ne. Tak. Takže já jdu na další SMSku, abychom pokročili. Zdravím do studia. Soud Evropské unie ve Štrasburku údajně 13. února 2020 rozhodl v průlomovém rozsudku, že státy Evropské unie mohou vyhošťovat nelegální uprchlíky. Je vám něco o tom známo? Děkuji za odpověď a moc zajímavé povídání, píše Hana z Jižních Čech. No, k tomu není zapotřebí žádný judikát, že jo? Protože ty stávající smlouvy, dublinské smlouvy, mluví o repatriacích naprosto jasně. Bohužel ti migranti, kterých se to týká, tak přicházejí vybavení naprosto přesným návodem, jak se tomu vyhnout. To znamená, podle dublinských dohod vlastně ten migrant má být vypovězen do země, ze které do té země, kde ho chytili, přišel. Jo? To znamená, první úkol jeho je, aby zametl všechny stopy, které by ukázaly, odkud přišel. Jo? To znamená, on než přejde hranice, tak zahodí všechny lístky od autobusů, odpáře si cedulky od tepláků, vyhodí všechny drobný, nic, nechá si jenom pás. Konec konců stejně jako ta šátková studentka paní Šabatové, že jo, která se objevila v Ruzini bez dokladů. Což znamená, že v té Ruzini musela ty doklady někam zahodit, někde je prostě zlikvidovat, protože bez dokladů by jí do letadla nepustili. Jo. A prohlásila se tam za migrantku a nebylo jí kam vypovědět, protože odmítala říct, odkud přiletěla vlastně z který země. Jo. Tak teď tady mám velmi důležitou otázku. Co říkáte, pánové, co říkáte na střelbu v Hanau v Německu? Ptá se posluchačka Ivana. Tak při těch poměrech v Německu, já si myslím, že tam ani nebyla otázka, jestli, ale spíš kdy k něčemu takovému dojde. To je můj názor. Ano, protože tam on po sobě nechal nějaký dopis, že zkrátka už mu to přestalo ho to bavit, aby byli zabíjeni pouze Němci, křesťani, no tak šel a zabíjel ty lidi před tou kebabárnou. Ale každopádně to správně není teda. Tak protože samozřejmě jako to je způsob, který jako my nemůžeme akceptovat, protože my se snažíme bojovat demokratickým způsobem. A věříme pořád, že ta demokracie, aspoň ta, kterou ještě máme tady v té evropské části Evropy, to je zajímavý výraz, jo? Evropská část Evropy, takže není ještě tak úplně bezzubá. Ale teď je otázka samozřejmě, jestli třeba to celé nebude sloužit jako obrovská záminka, aby německá státní moc vytáhla třeba proti AfD nebo Pegidě nebo prostě dalším spolkům, které se snaží nějakým způsobem vrátit zpátky Evropu do Evropy. Západní ten. Tak ona, to je věc, které se bojím. Ono se počítá, někteří sociologové počítají právě s tím, že než ti muslimové v té západní Evropě, naštěstí v té střední Evropě zatím tolik jich není naštěstí, tak že tam dojde k občanským válkám, že tam vznikne velký chaos, že tam poteče hodně krve, protože ty původní národy se budou chtít těm invazivním prvkům bránit. A já jsem si tak uvědomil, že možná tohleto by mohl být jako počátek nějakého opravdu krveprolití. Já bych se taky spíš, pane poslanče, klonil k tomu, abychom všechny ilegální migranty z Evropy deportovali zpátky, to v první řadě, a v druhé řadě
tvrdě trestali obchod s lidmi, protože na to jsou zákony v Evropské unii, na obchod s lidmi. Pane Kapale, ale jak chcete potrestat orgány Evropské unie? Přesně tak. Když tleskali ve stoje té raketýrce, ano, jak se jmenuje ta kapitánka potetovaná, která se tam vlámala vlastně do toho italského přístavu násilím. Přesně tak to bylo piráctví. Proto z jakýmkoliv způsobem jako z Evropské unie pryč. Musíte si uvědomit, že celý ten biznis stojí především na evropských penězích, ano, které do toho tečou, protože to jsou rychlé peníze, to jsou peníze, které jsou rychlejší a bez rizika. Tam se točí víc peněz než v drogách, než ve zbraních, nelegálních, teda myslím samozřejmě. Jo. A to, že to celé skončí v krvi, to ví každý, kdo zná trošku aspoň dějiny. Přesně tak, skončí to v krvi. A proto samozřejmě je ten obrovský tlak na odzbrojení civilistů. Ano. Aby se nemohli bránit. Proto je ten různý výklad práva, aby prostě lidi se báli, protože věděli, že ten migrant, že tomu se nic nestane. On to ví, že se mu nic nestane, ale vy, když se budete bránit, tak vás zavřou jako tu Švédku, která si dovolila mít ten pepřovej sprej na obranu proti násilníkům. Tak máme tady telefonát, ještě jeden máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, zdraví vás oba dva. Tady je Karel z Berlína. Zdravím, Karle. Když jste tam mluvili o tom atentátu, tak si říkám trošičku vás uvedu na aktuální stav věci, který jsem tady zjistil na alternativních webech. Tak samozřejmě už okamžitě to propaganda zneužila proti AFD, ve smyslu byl to pravičácký útok, ještě se nic nevědělo, ultrapravičácký a za to může AFD. Ale pak jsem se dozvěděl, to je jeden aktivista z Rakouska, on se jmenuje Zelna. A ten někde četl ten manifest jeho a z toho vychází, to byl ten šílenec, 24 stran to mělo a vychází z toho, že to byl duševně narušený člověk, který prostě si myslel, že ho, já nevím, pozoruje tajná služba a že se na něho dívají mimozemšťani a takové nesmysly tam psal asi na 23 stránkách. Takže tam nešlo vlastně o pravičácký útok, ale víceméně o útok nějakého šílence, prostě nemocného člověka. A samozřejmě jedna z těch obětí byla jeho vlastní maminka. Takže jestli nějaký ultrapravičák udělá atentát a pak přijde domů a zastřelí maminku a tatínka, on jako to byl 72-letou matku, tak se ani se na mě někdo nezlobí, to určitě není normální člověk. Přesně tak, ano. Takže chtěl jsem vám k tomu takovou drobnost dodat, jak to vypadá, protože to vypadá na to, že to bylo opravdu ne jak tady tě černí, co někoho popíchají, hodí a pod vlak dítě. A okamžitě se mluví v televizi, že to je psychicky narušený člověk. To je jako tady běžné ty 3-4 roky už. Ale tohle první, co bylo, to je radikál, respektive jako ultrapravičák a má to něco společného s AFD a oni v podstatě za to můžu. Takže to je prostě typická propaganda, co tady běží na plné peči. Děkujem za informace. Pane Karle, díky za informace. Díky. Jo, rádo se stalo a děkuju za pořad. Pozdravu vás oba dva a samozřejmě i toho Mrňouse, co tam do toho diskutuje. Děkuju. Já musím jít dát do výsledek chvilinku, kdy to není prosím, nějaký, co tady hodcají v pátek na těch demonstracích proto klima. Ale já věřím, že si ho velice dobře vychováte a že to bude poctivý člověk a dobrý svědomí a pane bude Karle, všechno, jak se má dělat. Jo, mějte se a děkuji moc. Dobrý večer. Děkuju taky. Takže momentík, prosím, 10 vteřin mi dejte nebo 20, jo? Pane Kobzo, vydržte chvilku, máme 9. hodinu, my tedy ten pořad, abyste si mohl věnovat synovi, tak my ho ukončíme, je stejně 21. hodina, takže vydržte chvilku. Já vám děkuju za váš čas i za vaši obtížnou situaci, když děláte mámu tátu s takovým malinkým prckem a musím se vám přiznat, že se vám hluboce, ale hluboce obdivuji. Takže díky a přeju dobrou noc. Slyšíme se? Tak pan Kobza nás už asi neslyšel, protože utíkal asi uklidnit svého synečka, tak počkáme jenom, až se vrátí, já se s ním rozloučím, protože... Tak, už jsem zpátky, omlouvám se. Tak já jsem jenom říkal, že už máme 21. hodinu, takže děkuji, že jste si na nás udělali v této složité pro vás složité situaci, že jste si udělal čas na pěkný pořad. Přejeme, aby se všechno
zdravíčko vrátilo do toho normálu a tomu malému prckovi přejeme do života hodně a hodně štěstí. Ale ono i té holčičce, která tam byla, taky slyšet. Já vám děkuju moc, děkuju za pozvání a děkuju všem, kteří nás poslouchali a kteří zavolali a kteří se ptali, protože já si myslím, že ta situace skutečně je vážná a každý musí velmi, velmi přemýšlet nad tím, jaké informace dostává, proč je dostává, kam ho těma informacemi vlastně se snaží zejména ty mass media posunout. A všichni si musíme uvědomit tu odpovědnost, kterou máme za ten národ a musíme se poučit z toho, co se děje na západ od našich hranic, protože ten vývoj nesmíme připustit tady u nás, protože přece jenom u nás my jsme jiní, než jsou Němci. Jo. U nás by to nedopadlo dobře. Jo. Ono to nedopadne dobře ani v Německu, ale tady prostě v té slovanské části Evropy si myslím, že ten konflikt bude daleko, daleko brutálnější, protože my jsme s muslimy nikdy neměli žádné soužití, my jsme s nimi vždycky bojovali, vždycky nás chtěli obsadit, vždycky nás chtěli zotročit a my si to pamatujeme. Jasný, jasný. Takže to byla závěrečná slova pana poslance Jiřího Kobzy, tak ještě jednou děkujeme, přejeme dobrou noc i vám, vážení přátelé, posluchači Svobodného rádia, a po písnice předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Pustíme si na závěr nějakou písničku, řekl bych příjemnou. Pustíme si Hanku Zagorovou. Vetas, dobrou noc všem. Přeji hezký večer.